zdar lidi, dneska proběhla hýba v Subway Series, jsem s náma Kuba, Kratové Tazar. Čau, já jsem motherfucking Scumbag 3 a lidi to. Škoda, že jsi se nepropíkl tím nožem, jak jsem tě honil, vole, ty mrtvo špinavá, jak jsi spadl na zem. Škoda, že jsi si do sebe nebyl ty mrtvo. Pojebeš mámu taky mrtvo, vyrazím ti zuby, už nebudeš repovat. Cípáci za strany, vyjebanci, homoklády, skurvenci. Jako fasujete všichni tři, co jste tady byli za kneřmi. Nemáš zuby taky ty. Že, jestli máš rád hip-hop, tak dneska mít rád i sport, protože tyhle dvě věci k sobě patří a jsou skvělé. Čau.